Báro, jsou to 2 měsíce, co jste utrpěla zlomeninu, dneska jste tady krásně házela, jak štěpy tak klackem. Cítíte tam furt ten cit? No tak po tom, co jsem opravdu trénovala ze sedu a se polostoje takovýho, tak a v podstatě měla volbu jenom házet, tak docela cit mám v oštěpu určitě větší, než jaký jsem kdy měla, tak to je jako jedno z pozitiv té zlomeniny, no, který bych na tom tak našla. Vy jste se vždycky zakládala na svých nohách, na tom, jak k oštěpu přibíháte. Ty jste tady říkala, že jste konečně z vás bude vrháčka tím, že máte namakaný vršek. Tak co jste hlavně třeba zlepšila jste se na síle na vršku? Tak vršek zas tak namakaný nemám, jako spíše to o tom házení, o tom citu, ne, to jsem jako žádný velký váhy nezvedala, ono to ani moc nejde, jako s tou zlomenou nohou, pořádně se nemůžete zapřít vlastně a stejně i při benči se zapíráte nohama, je to takový, při všem vlastně, jako ono se pak člověku dojde, při všem to používá tu nohu, jo. Ale spíš jde o ten cit, tam mám opravdu naházeno a takovou sílu trupu, jako jo, což je lepší než nějaký kila, to jsem já, na tohle jsem nikdy nehrála. Jako no. Teď se chystáte, odjíždíte za pár dní do Debrecenu, do vašeho oblíbeného destinace, tak co tam máte v plánu, kdy začnete jako štěpu běhat? Přesně tak, no tak už dlouho jsem si nezaběhala, jenom na tom běhátku našem dukláckým, který mi teda v rekonvalescenci jako opravdu obrovsky pomohlo. A v Debrecenu mě čeká už prostě běžet s tou vlastní vahou těla, no, tak já věřím tomu, že prostě začnu, vždycky já opravdu pokračuju úplně po malinkatých kousíčkách dál, takže teďka začnu úplně jemně k tomu klusat, no a nevím, jestli za těch 10 dní dojde k tomu, že se k tomu na konci rozeběhnu, ale to uvidím. No, ale pokud k tomu nedojde, tak asi je v ohrožení to, ten start na začátku června v Římě, no, protože tam už opravdu to musím věřit na 100%. A to se ještě zváží. Ten start váš možná bude mrzet, ale české diváky by mrzelo mistrovství ČR v Táboře. Pokud budete zdravá, jak se těšíte tam? Tak přesně tak, je to tak. Já si myslím, že v tom červnu, v půlce června bych už jako připravená měla být. Jo. To už opravdu bych k tomu měla běhat rychle a doufám, že mi to půjde. Jako do Tábora se těším, mistrovství republiky bude můj opravdu důležitý start letos, možná důležitý jako někdy předtím a těším se moc, tak doufám, že přijdou i diváci. Poslední otázka z lékařského hlediska. Měla jste třeba nějak speciálně upravenou výživu? Jedla jste víc tvarohu, aby zlomenina se dostala? Samozřejmě musí člověk tomu prostě jít nějak naproti, že jo, tomu štěstíčku a musí se snažit všem možně. No. Brala jsem různé čínské bylinky, který prokrvujou, prostě zlepšují krevní oběh, protože to hojení hlavně u těchto metatarzů je hlavně o prokrvování. No a potom různý vápenitý koktejly, dokonce jsem si i vyrábila nějaký babský recept, jak se rozpouští vajíčka v kyselině citronový, jo, tak dáte vajíčka do citronový šťávy, oni se tam úplně rozpustí, jo, tak z toho prostě nějaký vápníkový koktejl a takový další věci, no, prostě spoustu toho teď jako můžu v podstatě si otevřít poradnu na hojení zlomenin.